To je dohromady 50 států USA, které volí prezidenta, tak prezident se nevolí přímo většinou občanů v rámci celých Spojených států, ale prezident se volí takzvanou Electoral College, což je shromáždění volitelů, a ti volitelé jsou za jednotlivé státy. Musíme si uvědomit, že Spojené státy jsou federace, je to Americká unie, federace. To znamená, nestačí získat většinu, prostou numerickou většinu amerických občanů, ale potřebujete získat jakousi váženou nebo vyváženou většinu za jednotlivé státy. Něco podobného funguje v Evropské unii, když se hlasuje o zásadních otázkách, tak je tam takzvané dvojí hlasování, jednak je to hlasování prostou většinou podle počtu obyvatel, a pak je to hlasování za státy. To znamená, ty nejlidnatější státy, Německo, Francie, nemají šanci 100% přehlasovat ty státy menší. No a v americké ústavě je popsán mechanismus, jak se volí prezident. A prezident, jak už jsem zmínil, volí volitele v jednotlivých státech. A počet volitelů za daný stát se rovná kongresové reprezentaci daného státu. A americký kongres se skládá ze dvou komor, ze sněmovny reprezentantů a ze senátu. V čem je rozdíl? Ve sněmovně reprezentantů je počet reprezentantů, poslanců, kongresmenů, který odpovídá počtu obyvatel daného státu. To znamená, málo lidnaté státy mají málo reprezentantů, hodně lidnaté státy mají hodně reprezentantů. Ten nejmenší počet reprezentantů za daný stát je jeden. To znamená, ty nejméně lidnaté státy, jako je Aljaška, Aljaška je geograficky velice rozlehlá, ale žije tam relativně málo lidí, tak státy jako Aljaška nebo Delaware, maličký stát na východním pobřeží, mají reprezentanta přesně jednoho. Protože tam žije málo lidí. Nejlidnatější americký stát je stát Kalifornie, která má nyní, myslím, na 30 milionů obyvatel, možná 35 dokonce. A Kalifornie má přesně 53 kongresmenů, reprezentantů. To je nejlidnatější stát. To znamená, počet reprezentantů za jednotlivé státy kolísá od 1 až 53. Pokud jde o senát, tak každý stát má právě dva senátory. V tomto je rovnost mezi státy, ta málo lidnatá Aljaška nebo málo lidnatý Delaware, tady je Delaware, takový maličký státeček, mají přesně dva senátory, stejně jako ta nejlidnatější Kalifornie. No a počet volitelů daný stát se rovná kongresové reprezentanci daného státu. Takže ty nejméně lidnaté státy, jako je Delaware a Aljaška, mají 3 volitele a ten nejlidnatější stát, Kalifornie, má přesně 55 volitelů. A ten, kdo vyhraje většinu volitelů, se stává prezidentem. Dohromady těch volitelů je 538, dohromady všech volitelů za všechny státy je 538, to znamená, ten, kdo získá nadpoloviční většinu, a to je 270, se stává prezidentem. A je jedno, které volitele z kterých států. Podstatné je získat tu nadpoloviční většinu všech volitelů z 538, polovina je 200, nebo nadpoloviční polovina je, nadpoloviční většina je 270, takže ten, kdo získá 270 a více, nebo případně více volitelů, se stává prezidentem. Všimněte si ale, že to číslo volitelů je sudé. To znamená, hypoteticky se může stát, že jeden kandidát nějaké strany získá 269 volitelů a kandidát nebo kandidátka druhé strany získá taky 269 volitelů. To znamená, nastane remíza nebo pat. Co se děje v této situaci? V této situaci podle americké ústavy rozhodne sněmovna reprezentantů. V dnešní sněmovně reprezentantů mají většinu republikáni. Kdyby výsledek skončil takhle, v amerických dějinách se to stalo tuším dvakrát, tak pak rozhoduje sněmovna reprezentantů a dnešní sněmovna reprezentantů, protože většinou je republikánská, by zvolila republikánského kandidáta. Takže to je mechanismus. Vy potřebujete získat většinu volitelů. Někdy se může stát, že většinu volitelů získá kandidát, který nezískal nadpoloviční většinu všech hlasujících.
To znamená, asi dvakrát nebo třikrát v amerických dějinách se stalo, že prezidentem byl zvolen člověk, který získal menšinu odevzdaných hlasů, a ten, kdo byl poražen, získal většinu odevzdaných hlasů. Protože ještě jednou opakuju, Amerika není unitární stát. Amerika je federace. To znamená, nestačí vyhrát v celých USA, ale podstatné je vyhrát v jednotlivých státech. Podle toho, kolik ty státy mají volitelů. Tak to je mechanismus, ústavní mechanismus, který obecně říká, jak se volí americký prezident. Nyní prakticky. Mnohé státy, pokud jdou americké volby, jsou v podstatě rozhodnuté. Ve většině amerických států víme úplně přesně, jak ty prezidentské volby dopadnou. Za posledních 25 let, 30 let se to nemění. Jsou státy, které jsou silně demokratické, a jsou státy, které jsou silně republikánské. To znamená, pokud si vezmete, budu používat americké barvy, v Americe je to trošku opačné než v Evropě, v Americe rudá barva je barvou pravice republikánské strany a modrá barva je barvou levice, to znamená demokratické strany. Je to přesně opačně než v Evropě. U nás rudá barva je barva sociální demokracie a modrá barva je barva různých konzervativních stran. Takže v Americe to platí tak, že pokud je o prezidentské volby, kongresové jsou trošku složitější, ale pokud je o prezidentské volby, severovýchod USA volí demokratickou stranu, jednoznačně. Pacifické pobřeží, to znamená ty tři státy na západním pobřeží, Washington State, Oregon a Kalifornie, volí demokratickou stranu. Havajské ostrovy volí demokratickou stranu. No já jsem to vybarvil popletl, takže opačně to mám. A ten zbytek, to znamená americký jih, jihovýchod, americký středozápad, americký západ Skalnatých hor, kromě pobřeží, volí republikánskou stranu. Aljaška volí republikánskou stranu v prezidentských volbách. Takhle je to geograficky víceméně rozdělené. Pak jsou tzv. Swing states, to znamená státy, které jsou na hraně. V Americe jim říkají fialové, protože jsou přesně tak jako uprostřed modré a červené. A v těchto státech se bude vést prezidentská kampaň. To znamená ve státě Texas, tady je veliký stát Texas na americkém jihu, v tomto státě, kdybyste žili, tak vůbec nebudete tušit, že nějaká prezidentská kampaň se vede. Protože žádný kandidát tam na podzim, po létě nebude kandidovat, protože předem je jasné, jak bude stát Texas hlasovat. Republikánský. To znamená, nedává smysl, aby republikánský kandidát se tam vyskytoval, protože ten stát má v kapse, a stejně nedává smysl, aby demokratický kandidát, nebo v tomto případě spíše kandidátka, aby se tam vyskytovala, protože nemá šanci v tom státě uspět. Stejně tak ve státě, dejme tomu Kalifornie, nebo ve státě New York, což je velice důležitý lidnatý stát tady, nedává smysl, aby se nějaká prezidentská kampaň vedla, a to proto, že ten stát bude hlasovat demokraticky. Ať se děje, co se děje, ať za demokraty kandiduje kdokoliv, ať za republikány kandiduje kdokoliv, stát New York prostě bude volit demokraticky. Ta většina v tom státě je solidně demokratická. To znamená, kampaň v tomto státě nedává smysl. Kde se teda bude vést prezidentská kampaň? Které státy rozhodnou prezidentské volby? Těch států je asi 6. Jsou to takzvané ty swing states, takové na hraně. A jsou to státy Florida, Virginie, Ohio, možná Michigan letos, možná Wisconsin letos, určitě Iowa a stát Colorado. V těchto státech se bude vést intenzivní prezidentská kampaň, budou televizní spoty, budou rozhlasové reklamy, budou na sebe útočit a v těchto státech se rozhodnou americké prezidentské volby. Proč v těchto státech? Stát Florida je jižanský stát, to znamená, měl by hlasovat republikánsky. Americký jich hlasuje republikánsky. Ale Florida je zároveň teplý stát a proto důchodci z celé Ameriky, když už vstoupí do důchodového věku, tak mnozí z nich preferují se odstěhovat na Floridu a tam žít část roku nebo celý rok. A důchodci v Americe, stejně jako v Evropě, většinově volí levicově, to znamená v případě Ameriky demokraticky. Virginie je další jižanský stát, to znamená, měl by volit republikánsky a taky by normálně volil, ale Virginie je ten stát, vedle kterého je Washington DC, to znamená hlavní město USA, a mnozí lidé, kteří pracují pro federální vládu, žijí ve Virginii, to znamená na druhé straně řeky Potomac, a lidé, kteří pracují pro vládu, většinově volí levicově, to znamená v případě Ameriky demokraticky. Pokud jste podnikatelem a podnikáte, máte příjem vlastní, většinově volíte pravicově, pokud vás zaměstnává stát,
tak volíte tu stranu, která je stranou většího státu, bohatšího státu, to znamená levicově. V případě Evropy sociální demokracie, v případě Ameriky demokratická strana. Ohio je stát tak na pomezí, je to stát venkovský, venkované spíše volí republikánsky, ale Ohio je taky průmyslový stát a lidé, kteří pracují v průmyslu, jsou členy odboru, spíše volí levicově, v případě Ameriky demokraticky. To samé Iowa. Colorado je stát ve Skalnatých horách, který by měl volit republikánsky, ale z jihu Ameriky proudí do Ameriky latinskoamerická imigrace, takzvaná hispánská imigrace, a Hispánci většinově volí demokraticky. Takže můžeme si ještě říci jakýsi sociologický nebo demografický profil amerických voličů, a ten je takovýto. Většina amerických mužů všech ras, všeho věku volí republikánsky, většina amerických žen volí demokraticky. Ženy, které jsou mladé, svobodné a bezdětné, zdrcující výraznou většinou, volí demokratickou stranu. Ženy, které jsou dané a mají minimálně jedno dítě, těsnou většinou volí republikánskou stranu, ale protože svobodné, bezdětné, mladé ženy, tak velikánskou většinou volí demokratickou stranu, tak většina žen volí demokratickou stranu. Většina bělochů volí republikánskou stranu, většina nebělošských etnik a ras volí demokratickou stranu. Většina mladých lidí volí demokratickou stranu, většina lidí středního a staršího věku volí republikánskou stranu. A většina liberálních vlažných protestantů, většina židů a většina nekřesťanských vyznání volí demokratickou stranu, většina konzervativních protestantů, takzvaných evangelikálů, většina ortodoxních židů a většina mormonů volí republikánskou stranu. Katolíci jsou nejpočetnější americká denominace, katolíků je čtvrtina americké populace, 25%, a katolíci američtí jsou rozděleni přesně půl na půl. Katolíci latinskoamerického původu, hispánského, většinově volí demokratickou stranu, katolíci evropského původu, to znamená irského, italského, německého a slovanského, to znamená především polského, většinově volí republikánskou stranu. Lidé spíše nevěřící většinově volí demokratickou stranu, lidé spíše věřící volí většinově republikánskou stranu. Takže takhle vypadají americké prezidentské volby v podstatě posledních 25-30 let a takhle by vypadaly i letos, kdyby se něco nestalo. A to, co se stalo, je to, že v Americe panuje blbá nálada. Američané mají dojem, že toto století, 21. století, se jim vůbec nepovedlo. Nejdřív v tomto století byl prezidentem George W. Bush, republikán, který chtěl liberalizovat a demokratizovat arabský islámský svět. A nepovedlo se mu to. Amerika uvízla v nákladné a nepopulární válce v Iráku, v důsledku které se zadlužila za Bushe, a navíc se stala světově neoblíbenou, protože vypadala jako ten násilník, který mlátí malé slabší lidi. Na konci Bushova prezidentství, to znamená na podzim 2008, navíc propukla finanční krize celosvětová, takže Bush Ameriku zadlužil ještě více. Proto ve volbách v listopadu 2008 Američané zvolili anti-Bushe. A tím anti-Bushem byl a je Barack Obama. Demokrat, který dělá přesný opak toho, co, nebo v některých věcech dělá opak toho, co dělal Bush. Měl-li Bush tendenci ve světě intervenovat, Obama má tendenci se ze světa stáhnout. Dokonce odmítnout i ty intervence, které slíbil, že budou. To byla ta cíle. Takže Amerika je nyní vnímaná ve světě jako slabá váha. Mnozí lidé ve světě Amerikou pohrdají, nenávidí a pohrdají. A to je horší situace, než když ji nenávidí, ale se jí bojí. To bylo za Busha. Mnozí lidé ve světě Ameriku nenáviděli, ale báli se Ameriky. Co udělá Bush? Bude nás bombardovat? Za Obamy vědí, že nás nebude bombardovat. To znamená, Ameriku nenávidí, ale ji pohrdají. A tato situace druhá je horší, jak už věděl Machiavelli, protože když vás někdo nenávidí a vám ji pohrdá, tak má tendenci si do vás udeřit. Když vás někdo nenávidí a se vás bojí, tak je opatrný. A když vás někdo nenávidí a vám ji pohrdá, tak to je provokativní, protože to provokuje k útoku na vás. Takže Američané mají dojem, že svět Amerikou pohrdá. Navíc Barack Obama ve snaze pomoci americké ekonomice ten dluh Bushu, který už byl mamutí, zdvojnásobil. To znamená, dluh za dnešního amerického prezidenta je větší než dluhy všech dosavadních prezidentů dohromady.
aniž by to americké ekonomice výrazněji pomohlo. Americká nezaměstnanost je vysoká, je vyšší než v Evropě, rozhodně vyšší než v České republice. Česká republika v loňském roce 2015 měla fenomenální ekonomický růst, 4,5%. To je na evropské poměry úžasně vysoké procento. Amerika má v podstatě nulový hospodářský růst a ta nezaměstnanost je kolem 10%. A poprvé v amerických dějinách mnozí nezaměstnaní už rezignují na hledání práce. Americkým snem, americkým étosem bylo 17krát zkrachují a po 18 se stanou milionáři. A tomuto Američané věří. Zkrachoval jsem, nevadí, další práce. Zkrachoval jsem, nevadí, další práce. A takhle můžu klidně zkrachovat 17krát, 27krát, ale nakonec mi to vyjde a budu tím milionáři. Toto, možná je to naivní sen, možná není, těžko říct, ale každopádně toto byl americký étos. Nyní poprvé v amerických dějinách lidé rezignují na to, že uspějí. To znamená, smířili se s tím, že neuspějí. To znamená, Američané jsou frustrovaní a nejvíce jsou frustrovaní bílí muži středního věku ze střední třídy. Bílí muži středního věku ze střední třídy mají dojem, že jim americký sen uniká. Domnívají se, že každá jiná demografická skupina má svoji politickou lobby. Ženy jako celek mají feministickou lobby. Černoši jako celek mají černošské politiky, černošskou lobby. Hispánci, imigranti z Latinské Ameriky, mají své lobby. Příslušníci sexuálních menšin mají své lobby. Jediný, kdo nemá lobby podle těchto mužů, jsou bílí muži středního věku ze střední třídy. A tyto se radikalizují. To znamená, v Americe nastává zajímavý fenomén, který mimochodem už vidíme i v Evropě, v mnoha evropských zemích, že radikalismus nepřichází ani tak sociologicky, zleva nebo zprava, z extrému, ale ze středu. Je to radikální střed. Muži, bílí muži středního věku ze střední třídy. Ne ti nejbohatší, ty nejchudší, ale ze střední třídy. A tyto jsou ochotní dát šanci populistickým kandidátům. A kdo jsou ti populističtí kandidáti? Oni rebelie jsou v obou stranách. Jak u demokratů, tak u republikánů. U demokratů od samého začátku ti kandidáti se v podstatě zredukovali na dva seriózní. Ti ostatní odpadli, protože mnozí demokratičtí politici, kteří by měli šanci v primárkách zabudovat, se rozhodli, že to nemá smysl, protože je předem jasné, kdo získá demokratickou nominaci. A ten, kdo získá demokratickou nominaci, je samozřejmě Hillary Clintonová. Proč získá demokratickou nominaci? Manželka bývalého prezidenta, velice úspěšného. Na 90. léta 20. století se nyní v Americe hledí jako na zlatou dobu. Žádné zahraniční války, nebo rozhodně ne nějaké dlouhé války. Bylo nějaké Kosovo, ale tak to bylo jenom takové krátké. Tam prostě žádná noční můra typu Afghánistán nebo Irák. A navíc 90. léta byla ta první dekáda po skončení studené války. To znamená, Američané snížili výdaje na obranu a tím pádem získali přebytek svého rozpočtu. Za Reagana v 80. letech na vrcholu studené války výdaje na obranu byly 6% HDP amerického. 6% amerického HDP bylo více než 25 až 30% sovětského HDP. Sověti oficiálně přiznali, že na zbrojní dávají 25% svého národního hospodářství, ve skutečnosti dávali více, protože Sověti vždycky podváděli, pochopitelně. A podle dnešního analytiku to bylo 30, možná 33, možná ještě více, a to nevíme. Ale americká ekonomika byla tak silná, že 6% amerického HDP v dolarech byla mnohem větší částka, znamenko větší, než 25, 30, 35% sovětského HDP. Proto Reagan Sověty uzbrojil. Skončila studená válka, Sovětský svaz se rozpadl, co udělali Američané, snížili výdaje na obranu na polovinu, na 3% HDP. To znamená, najednou měli spoustu peněz. Bill Clinton, prosperita, mír, přebytek rozpočtu. Pak přišel Bush, Irák, nákladný, finanční krize 2008, Obama, jenom velké zadlužení. Takže Bill Clinton má velice dobrou reputaci. Prezident míru a prosperity, no a jeho manželka, takže bude kopírovat jeho politiku, to znamená, budeme se mít dobře. Co říkají Američané, to znamená, Hillary má šanci získat dominaci. Druhý důvod, jí porazil Barack Obama ve volbách 2008 v primárkách, když chtěla být poprvé prezidentkou, ale ona byla vůči němu loajální. Sloužila mu jako ministryně v zahraničí, nikdy ho na veřejnosti nekritizovala, takže elektorát Baracka Obamy podporuje Hillary Clintonovou. Kdo je elektorát Baracka Obamy? Jí Hillary Clintonovou v těch primárkách 2008 podporovali chudší starší běloši a hispánská komunita.
Baracka Obamu podporovali mladí levicoví aktivisté, studenti především, a černošská komunita. Americká černošská komunita je asi tak 13% obyvatel USA, ale je velice věrná demokratické straně a disciplinovaná. To znamená, chodí volit. To znamená, je to velká váha v demokratických primárkách. Černošská komunita, která před 8 lety podporovala Baracka Obamu, nyní přešla do táboru Hillary Clintonové. Takže ona má na své straně starší chudé bělochy, hispánskou komunitu a černošskou komunitu. A to je většina demokratické strany. Takže získá nominaci. V tomto se ti, kdo proti ní nechtěli kandidovat, nemýlili, ano, ona získá nominaci. Ale Američané jsou naštvaní. A proto protikandidát Hillary Clintonové, senátor Bernie Sanders z maličkého a zeleného státu Vermont, zelený ve smyslu ekologicky friendly, to znamená je to ekologický ráj, ten stát je velice netypický, protože je velice běložský. Tam prakticky neexistují barevné menšiny, je to velice běložský stát. On je senátor za ten stát. A to je první americký kandidát z velké strany, který otevřeně říká, já jsem socialista. V minulosti, kdyby americký kandidát na prezidenta řekl, jsem socialista, tak nemá šanci. Protože Američané by si řekli, aha, socialista, to je něco podobné jako komunista, jinými slovy komouš, a proti těm jsme my bojovali nebo bojujeme. To jsou ty zrůdy z Kremlu. Takže to by ho podepsal. Ale teď samozřejmě žádný komunismus neexistuje. Oni si říkají, socialista, co znamená socialista? Aha, jako Dánsko, Švédsko, no slušné země. Takže on je první kandidát velké strany, který říká, já jsem socialista a nespáchal sebevraždu. A navíc, mnozí lidé v demokratické straně mají dojem, že Hillary Clintonová je koupená takzvaným establishmentem. Ona je centristka, mění názory velice často, můžu pak zmínit příklady diskusy, ona je názorově flexibilní, ale to tak řekli slušně, a není oblíbená, není charismatická. Její manžel byl typický rodinný politik. Měl fenomenální paměť na jména a na obličeje, to znamená, já jsem vás potkal jako Bill Clinton před 12 lety, vy jste mi řekl, že jste Joe Smith a máte dvě dcery a po 12 letech se vás zeptám, a Joe, můj kamarád Joe, jak se mají tvé dcery? A to lidi ohromilo a samozřejmě ho volili, protože měli dojem, Bill Clinton se zajímá o mě a ví, že mám dvě dcery. To znamená, je to můj člověk, můj prezident. Že velice charismatický Bill Clinton, okamžitě uměl navázat emocionální kontakt s voliči. To Hillary neumí. Je chladná, prkená, dřevěná, necharizmatická. A proto ten socialista Bernie Sanders ji poráží v mnoha primárkách, především v té severní části USA. Nakonec podlehne, že Hillary má mnohem více peněz, má na své straně ty komunity, které jsem zmínil, znamená získá nominaci, ale porážka Bernieho Sandersa, někdy stále doufají, že to bude vítězství, ale mýlí se, bude čestná, nebude to ostudná porážka, bude to čestná porážka, bude to tak 6-4. Takže demokratickou nominaci získá Hillary Clintonová, ale v rámci demokratické strany je kandidát, který je slabý, 75-letý dědeček, Bernie Sanders, navíc židovského původu, což pro mnohé je podezřelé, ne pro všechny, ale pro některé, má schopnost jí takhle dát jako zabrat. Mnozí, já si myslím, že nyní mnozí ti seriózní, nadějní, mladí, demokratičtí senátoři a guvernéři si říkají, já blázen, proč jsem nešel do primárek, možná bych to nebo porazil. Protože Hillary je zranitelná. To znamená, v listopadu nemá to jisté. Jsou lidé, například čestí novináři, známí té kamarády, guvernátory, kteří říkají, no, příští prezidentka Hillary. Možná ano, možná to tak dopadne. Ale vůbec to není jisté. Možná to tak dopadne, protože republikánská strana spáchá sebevraždu. A k tomu se teď vrátíme. Takže v republikánské straně byli kandidáti establishmentu, to byl například Jeb Bush, bývalý guvernér Floridy, bratr bývalého prezidenta George W. Bushe, syn bývalého prezidenta George Bushe 41. v primárkách pohořel. Rozumný člověk, schopný člověk z Bushu nejlepší podle mě, velká smůla, že ti dva první Bushové byli méně schopní, než ten Bush třetí, Jeb Bush, který ale právě protože se jmenuje Bush, nemá šanci. Protože Američané si řekli, no tak dva Bushové to stačilo, jako fakt nejsme monarchie. Jako fakt dost. Takže má smůlu. Marco Rubio, senátor taky za Floridu, mladý člověk, ročník 72, to znamená 44 let mu bude letos, nebo už bylo. Kubánského původu, charismatický řečník, nakonec pohořel. A naopak v republikánské straně nyní vedou dva rebelové vzbouřenci proti establishmentu republikánské strany. Jeden z nich je konzervativní senátor za stát Texas, Ted Cruz,
ročník 71, stejně jako já, to znamená 45 let mu bude letos, taky kubánského původu, velice pravicový, ale velice schopný. Mnozí lidé v našich médiích ho považují za nějakého fanatického křesťanského protestantského fundamentalistu. Asi je křesťan, ale to, co se neví, je, že on je velký mozek. On je ústavní právník, který obhajoval mnohé kauzy před americkým nejvyšším soudem a ve většině z nich vyhrál. To znamená, pokud někdo chápe americkou politiku, jak funguje, a jiní chtějí slyšet, tak je to Ted Cruz. To znamená, v našich evropských médiích je podceňován jako nějaký fanatický křesťanský pravičák. Což asi je, ale krom toho je strašně chytrý. A ten je druhý. A ten, kdo je první, je Donald Trump. To je to Donald Trump? Člověk, který nikdy nebyl spojován s republikánskou stranou. V minulosti, jak říkal, volil některé republikánské kandidáty na prezidenta Reagana v 80. letech, ale některé demokratické kandidáty na prezidenta Clintona v 90. letech. Dával peníze politikům obou stran, pracuje v realitním biznisu, znamená staví kasina a hotely, a říká, no, já jsem si musel kupovat ty politiky, abych postavil kasino a hotel. Znamená, on otevřeně říká, já jsem je uplácel všechny. A to z obou stran, protože jsem chtěl postavit kasino, a když je starosta republikán, dám peníze jemu, když je někde starosta demokrat, dám peníze jemu. Víme, že dával peníze Hillary Clintonové, když ona kandidovala do Senátu. To znamená, pokud jde o financování politiků, tak říkal, já jsem si je kupoval všechny. Je to playboy z Manhattanu, z New Yorku, má více ex-manželek, než všichni američtí prezidenti dosavadní dohromady. Amerika ve svých dějinách měla 44 prezidentů. Barack Obama je ten 44. Všichni američtí prezidenti dohromady měli ex-manželek jednu. To znamená, jenom jeden jediný americký prezident byl rozvedený a po druhé ženatý. To byl ten konzervativní Ronald Reagan, se to bylo. Ale on v mládí byl herec Hollywoodu, no a u herců z Hollywoodu se to čeká, že jo. Takže to bylo normální. Ale všichni ostatní prezidenti byli buď ženatí, nebo vdovci, nebo svobodní. Myslím, že dva američtí prezidenti nikdy neměli žádnou ženu. Spekuluje se, jestli nepatřili k nějaké sexuální menšině, ale to se neví, důkazy nejsou. Ale jenom dva američtí prezidenti nebyli nikdy ženatí. Jeden se oženil, když byl prezident. Ale ostatní byli ženatí a svoji manželku se s ním rozvedli, možná ji zabili, někteří to nevíme. Donald Trump je dvakrát rozvedený a potřetí ženatý. Jeho první manželkou byla česká modelka Ivana Zelničková ze Zlínska. Druhou manželkou byla americká modelka Marla Mabelová. A třetí manželkou současnou je slovinská modelka Melania Knausová ze Svobodna, nyní Melania Trumpová. Znamená, Donald Trump má evidentně zálibu ve slovanských ženách, což je svým způsobem pro nás dobrá zpráva. Donald Trump kandiduje jako kandidát naštvaných, frustrovaných, hlavně bílých mužů ze střední třídy a středního věku. Těm, kteří mají dojem, že jim uniká americký sen. Ve svém prvním projevu, ve kterém oznámil svůj kandidaturu, což bylo v červnu loňského roku, řekl, že je proti imigraci ilegálních imigrantů z Latinské Ameriky. Mexičané nám posílají lidi, kteří vraždí, znásilňují a kradou. Možná někteří imigranti jsou i hodní lidé, řekl, jako afetot, jako druhá poznámka. Řekl, že je za uvalení cel na dovoz výrobků ze všech ostatních zemí světa, především z Mexika, Číny a Japonska. Protože prohráváme obchodní válku s Čínou, Japonskem, Mexikem. Jejich zboží nás válcuje. Protekcionismus. Evropané příliš dlouho spoléhali na naši podporu a ochranu. Navrhují, abychom přestali financovat evropskou obranu. NATO je irelevantní. A když já budu prezidentem, tak bude irelevantní. Izolacionismus. Putin vládne ve své zemi dobře. Námitka novinářů, no dobře, a co ti zavraždí novináři? Žádný soud mu to nedokázal a my taky zabijíme nějaké lidi v Iráku. To znamená záliba v autoritářských vládcích jiných. A tento člověk poté, co řekl několik nehorázných výroků, a totálně neskušený v politice, měl se za to, že jeho kampaň okamžitě skolabila.
že nemá šanci, že v průzkumech se propadne. Pokaždé, co řekl něco nehorázného, jeho preference stoupí. Řekl, že senátor John McCain, se do okolností kandidát republikánů na prezidenta v roce 2008, který prohrál s Obamou, který strávil 6 let ve vietnamském zajetí, ve vězení, on byl pilot, válečný pilot americký během vietnamské války, ho se střelili, mučili ho ve vězení. McCain byl mučen tak, že mu svázali ruce za zády a vyvěsili ho. Zrovna má vykloubená ramena a ten člověk nezvedne ruce víc než takhle. On se nemůže učesat. Musí ho česat rodinní příslušníci nebo asistenti. Protože trpěl v tom vězení jako zvíře, řekl, že nebyl hrdinou, protože podle mě hrdinové jsou ti, kdo se nenechali sestřelit. Kdo se za to, že okamžitě propadne u republikánské strany, která je patriotická, která miluje válečné hrdiny, jeho preference stoupí. Měl první televizní debatu s ostatními republikánskými kandidáty v republikánské televizi Fox News. V Americe v podstatě téměř všechny televize jsou levicově demokratické, jenom jedna je republikánsko-pravicová, a to je Fox News. A tam je jedna moderátorka, paní, která je tak 40 plus let, jmenuje se Megyn Kelly. Megyn Kelly je krásná a zároveň strašně chytrá. Což je zácná kombinace, ale najdou se to používali. A ona mu dávala tvrdé otázky. Ohledně žen, že v minulosti říkal Trump, že ženy jsou líné a prasata a tak dále. Prostě urážlivé výroky vůči ženám. A byly to fair otázky, ale byly tvrdé. A Trump začal koktat, neuměl na to odpovídat. A poté, co ta televizní debata skončila, tak začal mezi novináři, mezi tím reportéry, kteří byli přítomní, šířit fámy, že ona byla hysterická, protože jí krev tekla z očí a Bůh ví z čeho. To znamená, naznačoval, že ona menstruovala a proto byla hysterická. Takže za to, že když toto řekne v současné Americe o ženě, že okamžitě končí, že politickou mrtvolou, toto nemůžete o ženě říci, že vás zabijí za toto, ukřižují. On to řekl a jeho preference byly ty nahoře. A říkal ještě mnohé další nehorázné věci. A proč jeho preference byly ty nahoře? Protože ti jeho stoupenci, ti bílí frustrovaní muži ze střední třídy středního věku, mají dojem, že politická korektnost v zájmu ochrany menšin, sexuálních, rasových, etnických a žen dusí Ameriku. A on, který je jenom vulgární, je ten, kdo má odvahu postavit se politické korektnosti. Takže ho berou jako autentického, a on skutečně je autentický, ano, on je autenticky vulgární, ano, to je. A to znamená, že taky autentický, když je autenticky vulgární. Ale jeho stoupenci to považují za jeho přednost, že není koupený establishmentem. A přesně on toto říká, já jsem nejhorší noční můra pro establishment, pro bohaté, etablované business a politické zájmy. Já jsem byl jejich součástí, já jsem si je všichni kupoval, ale teď jsem přešel lidé americký na vaši stranu. A teď boxují za vás. A jsem pro ně noční můra, protože já vím, jak oni fungují. A proto já je můžu porazit. A mě si nekoupí, protože já jsem milionář, miliardář. Mám tolik peněz, že já nechci žádné peníze od nich. A proto se mě bojí. A na to mnozí lidé slyší. To znamená, kdybych ho měl přirovnat k nějakému českému politikovi, tak Donald Trump je to nejlepší z Miloše Zemana a to nejlepší z Andreje Babiše. Kombinace, no, já nejsem stoupen za jednoho z těch dvou pánů, ale Miloš Zeman umí mluvit s lidem. A Andrej Babiš postavil svoji kampaň na tom, že jsem tak bohatý, že jsem úspěšný a že mě nemůžou koupit. Já nepotřebuji krást, protože já mám peněz dost. To znamená, my jsme politici, makáme. A to přesně říká Trump. Já pracuji, já jsem postavil firmy, kasína, hotely. To znamená, já jsem něco dokázal. A teď budu pracovat pro vás. A konečně Amerika bude na tom dobře. Konečně těch dosavadních 16 let, nebo 15 let, 21. století, kdy byly jenom války, kde jsme prohráli navíc. A recese, konečně se to celé otočí. Takže Donald Trump jako populistická vzpoura je nejúspěšnější republikán. Ale co je nutné říci je to, že on vede v primárkách v počtu států, ve kterých získal nejvíc. A co to znamená získal nejvíc? Získal největší počet hlasů. Ale zatím v ani jednom z těch států, ve kterých se hlasovalo, už se hlasovalo ve více než 30 státech z 50. V ani jednom státu nezískal nadpoloviční většinu všech voličů republikánských. To znamená, on stále vede, má nejvíce delegátů za ty jednotlivé státy, ale nemá nadpoloviční většinu těch delegátů, kteří už byli vybráni v těch primárkách. To znamená, kdyby tento trend pokračoval, většinu delegátů mají všichni ostatní dohromady. Každý z těch ostatních má méně než Trump, Cruz, třetí je ten, kdo odstoupil, Marco Rubio, čtvrtý je ten, který ještě zůstal, John Kasich, takový centristický
středový guvernér státu Ohio. Takže v republikánů jsou ještě stále, kdo kandidují na prezidenta. Trump je první, druhý je ten Cruz z Texasu a třetí je centrista Kasich z Ohio. A ti ostatní už odstoupili z primárek, to znamená, už nekandidují. Byť jako někteří jako Rubio nebo Bush mají nějaké delegáty, které získali v těch primárkách, když ještě kandidovali. A ti to budou na tom sjezdu nějak hlasovat. No asi ne pro Trumpa, protože Trumpa ti všichni ostatní nejvíce nenávidí. Takže teď jsou v podstatě možné jenom dvě věci, nebo tři. První je ta, že Trump v těch zbylých primárkách vyhraje a získá na poloviční počet delegátů, což je u republikánů 1237. Když získá 1237 delegátů, má většinu na sjezdu, získá nominaci a bude kandidovat v listopadu proti Hillary Clintonové. Druhá možnost je podle mého názoru pravděpodobnější. Dnes jsou primárky ve státě Wisconsin, které Trump prohraje a vyhraje Nick Cruz, že získá méně než 1237. To znamená, ti ostatní kandidáti dohromady budou mít většinu. A co se může stát této situace? Někteří říkají, že právě protože Trump bude mít nejvíc lidí na poloviční většinu, že si nominaci zaslouží. To říká asi 10% republikánské strany. Druzí říkají never Trump. V Americe je hnutí never Trump. Kdokoliv jedné Trump. Raději zničme vlastní stranu, než abychom tomu hovadu dali nominaci. To říká otevřeně 10% podstatných republikánů. A ten zbytek, těch 80%, váhá a přemýšlejí, co dělat. A odhad je, že kdyby získal méně než poloviční většinu, tak ti delegáti jsou vázáni hlasovat za toho, za koho byli zvoleni v prvním kole. Pokud v prvním kole nikdo nezíská nominaci většinu, tak jsou volní a můžou hlasovat podle svého svědomí. Takže jsou dvě možnosti. Buď to získá ten druhý v pořadí, Ted Cruz, on to doufá, anebo to může získat úplně někdo třetí, kdo ani v primárkách nekandidoval. Podle pravidel nominanta volí sjezd, ne lidé v primárkách. Lidé v primárkách volí delegáty. A ti delegáti mají povinnost zákonu v prvním kole hlasovat za toho, za koho byli zvoleni. Když v prvním kole někdo získal většinu, jsou volní. Můžou hlasovat, jak chtějí. Když to dají někomu dalšímu, tak se republikánská strana štípne. Trump už naznačil, že pokud bude mít nejvíc, ale ne na poloviční většinu, a přesto nezíská nominaci, že bude kandidovat jako nezávislý. Možná ano, možná ne. Ale reálná šance je, že republikánská strana se štípne a prezidentkou příští bude Hillary Clintonová. Takže už nebudeme říkat Mr. President, ale Madam President v Americe. Pak ještě jedna možnost, kteří někteří republikáni, ti proti Trumpovští, zvažují. Neroštíkneme stranu, jdeme nominaci, ale postavíme třetího kandidáta, najdeme si nějakého seriózního člověka, například bývalého generála, válečného hrdinu, o kterém nikdo neví nic špatného. A my ho nebudeme kandidovat všude, ale jenom v těchto swing states, kde budeme mít šanci. To znamená, on samozřejmě nevyhraje ty volby v listopadu, ale způsobí, že Trump za republikány získá méně než 270 a Hillary za demokraty získá méně než 270. A kdo rozhodne volby? Sněmovna reprezentantů, kde my republikáni máme většinu a pak si můžeme zvolit, koho chceme. Například třeba Bushe nebo kohokoliv jiného. Takže jsou různé scénáře, co udělají republikáni. Ale ta zásadní otázka je, jestli dají Trumpovi nominaci, nebo mu ji půjčou i za cenu, že on se možná trhne se svými věrnými voliči, bude kandidovat jako nezávislý a tím se vrhnou prezidentské volby do náruče Hillary Clinton. Jsou republikáni, kteří říkají, ano, je lepší prohrát jedny prezidentské volby, no bože, 4 roky Hillary Clintonová. Za 4 roky jich porazíme. Takže to už bude třetí demokratické prezidentské období v řadě, to už nebudou mít šanci v roce 2020. Ale 4 roky Hillary Clintonové přežijeme, kdo jí bude radit, její manžel byl, ten byl relativně slušný prezident, jako ne, co se týká osobní morálky, jako naopak, a co se týká politického výkonu, nějak přežijeme, ale nestratíme duši. Nestratíme duši. A jiní říkají, no, jako Trump je schopný. Trump má tu schopnost, že on stahuje k republikánské straně ty bělochy ze střední třídy, kteří v minulosti hlasovali demokraticky z ekonomických důvodů. To znamená, jeho elektorát není jenom pravicový, je taky levicový. Je to nespokojení bílí muži.
Takže on vyhrává republikánské primárky taky proto, že do těch primárek mnohé tradiční demokratické voliče přitáhne, aby hlasovali právě pro něho. A tyto lidé by nehlasovali za republikánskou stranu jen tak, ale hlasují právě za Trumpa. Že ho vnímají jako toho bojovníka za prostého člověka, na kterého všechny elity kašlou. Takže tito lidé nebudou loajální republikánské straně, ale jenom Trumpovi. Takže když ho se trhne, to budou volit jeho a ne republikánskou stranu. Takže republikánská strana je v nezáviděníhodné situaci. A bude to zajímavé, bude to poprvé po dlouhých letech, kdy rozhodne sjezd a ne voliči. Naposledy se to stalo republikánům v roce 76, kdy v primárkách kandidovali tehdejší prezident Gerald Ford a bývalý guvernér Ronald Reagan. A když se sešel sjezd, tak ani jeden z nich neměl nadpoloviční většinu. A sjezd rozhodl těsně, že nominaci získá Gerald Ford v roce 76 a pak ho porazil demokrat Jimmy Carter a proto o 4 roky později, v roce 1980, Reagan získal nominaci a vyhrál ho. A u demokratů se naposledy stalo, že nikdo neměl většinu v roce 52. Ani jeden z kandidátů neměl většinu na sjezdu. A sjezd rozhodl, že kandidátem bude guvernér Illinois Adlai Stevenson, který byl celkem fajn chlápek a měl tu smůlu, že jeho protikandidátem byl hrdina z války Dwight Eisenhower. Takže generál Eisenhower se stal prezidentem. Takže to je velice bizarní, zajímavá situace ohledně amerických voleb v letošním roce. Tak a mě velice rád si vyslechnu váš názor nebo případně odpovím na vaše dotazy, pokud budu znát odpověď. Protože to bylo prostě fopa. Dramatické. Ale jinak to, co říkal, že já jsem je uplácel a teď jsem na vaší straně, to je, myslím si, velice, velice chytrá řečnická figura. Prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že jsou vyloženě jeho chyby, jako je, jestli se dopouští chyb, protože moje idea je, že prostě, když člověk jde do vrcholové politiky, chce se stát prezidentem Ameriky, tak přece nemůže být tak hloupej, aby si prostě schválně vlastně odpudil, já nevím, třeba polovinu voličů, že jo? Protože on si odpudil etnické menšiny, Hispánce a tak dále, prostě teďkon z ženy a tak dále. A to přece jako nemůže být taková, jak mám říct, jako chyba přece, ta no přece by se vůbec neměl dopouštět, když prostě do toho. No to je přesně, jako kdyby kandidoval před 4 roky nebo za 4 roky, neměl by žádnou šanci, on se akorát trefil do situace, kdy Američané jsou tak naštvaní, že ho považují za autentické. Největší výhoda je autentičnost, to znamená, jeho stoupenci byli ochotní prominout i to, co řekl jakože mimo mísu nebo nad míru, že to vnímali, že mu tu nepsal žádný jako nějaká agentura mediální. A že to říká, co si myslí, že je upřímný. To znamená, že skutečně není ten kariérní politik, ale je to někdo jako my. Takže v této situaci to byla pro něho výhoda, ale je vidět, že prostě má to své meze. Má to své meze. Já si myslím, že ano, on je fenomén, velice úžasný fenomén, zajímavý fenomén. Jak říkám, vemte si ten nejatraktivnější apel Miloše Zemana pro jeho voliče. A nejatraktivnější apel Andreje Babiše pro jeho voliče, dejte to dohromady. A máte něco jako Donald Trump. Což v Americe nemusí být nadpoloviční většina voličů, ale je to podstatná část republikánského elektorátu. Ale taky ne nadpoloviční většina, že jak jsem zmiňoval, stále ani v jednom státě nezískal nadpoloviční většinu odevzdaných hlasů v republikánských primárkách. Takže ani delegátů nemá. Pokud jde o ty menšiny, máte pravdu, že to, co řekl ohledně těch Hispánců, ho bude úžasně handicapovat ve volbách. Ale například ve státě Nevada, to je stát tady, na východu od Kalifornie, kde je hodně hispánských imigrantů, tak u těch, kteří mají občanství, vyhrál primárky republikánské. To znamená, i mnozí Američané latinskoamerického původu nechtějí další ilegální imigranty z Latinské Ameriky. Proč? Imigrace se stává velice silnou politickou zbraní. Jak v Americe, tak taky v Evropě. Vidíme to v souvislosti s islámskou imigrací do Evropy. Proč? Protože imigrace je dobrá pro bohaté lidi a mohli bychom říct si i pro ekonomiku. Proč? Muži, levná pracovní síla ve firmách, ženy, levná pracovní síla jako uklízečky a pomocnice v domácnosti. To znamená, čím více levných imigrantů, tím dobré pro bohaté a pro ekonomiku. Ale imigrace je smrtící pro lidi, kteří jsou chudí. Že je to konkurence jejich, která sráží ceny mest. To znamená, lidé, kteří si myslí, že si nevedou dobře,
no a to poslední 15 let je většina Američanů, tak jsou velice ostře proti imigraci. V České republice máme v podstatě jednu... Česká republika je celkem homogenní země, etnicky, rasově homogenní země. No, takže my ty problémy až tak zatím nevnímáme ostře, ale země, které jsou více rozmanité rasově, etnicky, tak tam je to vnímáno i takhle ekonomicky. Více imigrantů, tím nižší budou mzdy pro nejchudší lidi. Já si myslím, že tady v České republice hodně lidí vnímá jako z ekonomického pohledu špatně kvůli tomu, že mají pocit, že ty imigranti budou zatěžovat na sociální systém, jako prostě dávky a tak dále, i když to asi putuje z více strát, z růstiny a tak dále, ale myslím si, že tohle je český pohled na to, že prostě přijdou nám se cizinci, ať už ilegálně nebo legálně prostě, a já budu dostávat méně dávek, To je pravda, ano. My v Evropě nebo v České republice máme štědřejší sociální stát, než mají v Americe, ale v Americe už je taky. Navíc v Americe mají něco, co prakticky málo zemí na světě platí. A to je to, že ten, kdo se narodí na americké půdě, má automaticky nárok na americké občanství. A to je součást ústavy. Je to velice obtížně změnitelné. A je to součást 14. dodatku a 14. dodatek byl přijat v roce 1868, to znamená 3 roky po občanské válce. A ten význam toho dodatku bylo to, že bývalí černí otroci, kteří byli otroci, neměli občanská práva, najednou jim chtěli dát všem jako občanství americké. Tak zvolili formulaci, že každý, kdo se narodil na území USA, je americkým občanem. A tím jako chtěli jednorázově dát všem bývalým černým otrokům americké občanství. A oni si to uvědomili, že to bude samozřejmě interpretováno tak, že když cizinec porodí dítě na území USA, to dítě je automaticky americkým občanem. Náš ministr Jiří Dienstbier se narodil v New Yorku českému otci, české matce, a proto má automaticky americké občanství. Má taky české občanství, ale taky americké občanství. No a to je takový trošku, jak to si snižovat, jako spot trochu u mladých žen latinskoamerického původu, že když už se blíží čas porodu, se potřebují dostat na území USA, aby tam porodili. Tím pádem dítě má americké občanství a tím pádem rodiče toho dítěte velice snadno získají také americké občanství. Že když už máte jednoho rodinného příslušníka jako občana, no občan takzvaně může sponzorovat vás, abyste v urychleném procesu získali americké občanství. No a ti lidé, chudší Američané, jsou proti tomu, protože to vnímají jako konkurenci pro sebe. A to včetně těch Hispánců, kteří už mají americké občanství. Že oni taky vnímají další hispánské imigranty jako konkurenci vůči sobě. Takže on paradoxně i ve státě Nevada, kde žije guvernér je hispánského původu státu Nevada, tak získal většinu těch Hispánců tam, tím tvrdým odporem vůči ilegálním imigrantům. Samozřejmě ten jeho postoj je nerealistický. V Americe žije 14 až 20 milionů ilegálních imigrantů. Z toho 11 milionů jsou dospělí lidé, rozmělané děti. A on říkal, že jeho program je deportace. Jako deportovat můžete 100 lidí, 1000 lidí. Když máte bezhlednou policii 10 000 lidí, ještě můžete zavřít do interačního tábora a pak deportovat. Ale 11 milionů lidí nedeportuje. To se vám prostě nepovede, to už nejde. Už je na lidské síly deportovat 11 milionů lidí. Nechce tedy zavést gestapo, což Američané zatím na to stále nemají žaludek. Myslíte si, že byl Donald Trump dobrý prezident, on říká, co udělá, ale neříká, jestli si nemyslí, jestli není možný, že by naopak dostal Ameriku ještě do horší situace. Nikdo neví, jaký by byl prezident. Já si myslím, že kdyby získal nominaci a kandidoval by, tak jeho šance budou vyrovnané. Má své handicapy, ale zase to nadšení mnoha lidí, které on vzbuzuje, je tak úžasné, že snadno by se mohl překlopit přes tu polovinu. Takže ti lidé, kteří tvrdí, že kdyby ten výsledek byl Trump versus Hillary, že Hillary to má jisté, já si to nemyslím. Já si myslím, že by bylo stále 50-50. A záleželo by od toho, co udělají, jaké blbosti udělají v té kampani. Jaký by byl prezident, nevím. Kdyby skutečně splnil to, co slibuje, tak by to byla katastrofa. Obchodní válka okamžitě, kolaps mezinárodního obchodu a nová velká hospodářská krize. Vystoupení Ameriky z NATO by znamenalo, že
Tajvan a pobaltské země se můžou rozloučit se svojí svobodou. Tajvan bude zabrat okamžitě Čínou, pobaltské země Ruskem. Jiná otázka pro nás je, na které řece se ruská armáda pak zastaví, jestli to bude Vysla nebo Vltava, že jo? A v Americe rebelie. Lidé by to nevydrželi, jako deportaci 11 milionů, by byly úžasné protesty. Možná i spoury. On řekl, že islámský stát zničí bombardováním, a to tak, že budeme zabíjet i ženy a děti teroristů. Američtí generálové někdy řekli, že jeho rozkaz, pokud by dostali takový rozkaz, neuposlechnou, protože to je návod na válečný zločin. To znamená, je otázka, jestli by armáda do jaké míry to respektovala. Pak můžeme samozřejmě zvažovat i kennedyovské řešení, to znamená atentát. No, ale to je to, který splnil to, co slibuje. A druhá varianta je ta, že to vůbec nesplnil. A to naznačil, že já budu ten nejslušnější prezident, teď v kampani říkal to za zavřenými dveřmi novinářům, kteří slibili, že budou mlčet, ale samozřejmě nemlčeli. A slibili, že budu úplně jiný prezident. Já to říkám jenom těm blbečkům, aby mě zvolili. Ale já budu naprosto standardní prezident, myslím si Billem Clintonem, na levo od středu, a George Bushem starší, tím gentlemanem Bushem, tím starším Bushem, trošku na pravo od středu, byl přesně takový prezident. A kdyby byl takový prezident, byl naprosto standardní prezident. Dokonce byli se úspěšný, by mohl být, ano. A dokonce, protože má reputaci takového divočáka, tak by mohl na některé země být prezidentů, tak bych jmenuji prezidentů, tak ohledně ohledy Clintonovi, tak protože ona jako asi ona by byla teda jako první žena jako prezidentka, ale na druhou stranu je to asi jako velký plusový bod, který přidává zejména jako v zahraničních státech, kdy my vnímáme jako tady v Evropě, máme jako dobrou kandidátku a hlavně jako nejčastěji když slyší lidi ji obhajovat, říkají, že to je žena. Jako nějaký jako hlubší zamišlení, to nějak nezjistím. A právě jako, že to jsem četl v médiích, tak jsem nějak nezjistil, jako, co ona chce dělat. Přesně. A jestli by to nebyla taková ta další prezidentka, nebo takový si to nebyl další prezident v řadě, který by v podstatě nic neudělal, ani by to jakoby dál vedl tak nějak tichým krokům. Já si myslím, že přesně takhle by dopadla. Jako nebyla by to žádná katastrofa, že jo, měla by dobré rádce, ale nebyla by nijak významná. Ale ona není oblíbená, to je to, ona nemá charisma, to znamená i mnohé ženy nepreferují. Například mnohé ženy, starší ženy, jako je například Madeleine Albrightová, bývalá ministryně zahraničí jejího manžela. Před primárkami v New Hampshire na jednom meetingu řekla, že ženy, které že pro ženy, které nepomáhají jiným ženám, je vyhrazeno místo v pekle. Což ona řekla jako vtip, nemyslela to vážně, ale byl to pokus o vtip. To znamená, začala tím, že ty ženy, které nebudou podporovat Hillary, jsou špatné ženy. A myslela si, že to je dobrý vtip. A mnohé starší ženy, skutečně americké starší ženy, preferují Hillary proto, že je žena. To znamená, to je ta generace feminismu 60. let, kdy oni byli mladé tehdy, to znamená před dobou, kdy byli mladé. A jejich feministický ideál je prostě žena. Ale mnohé mladé ženy, americké levicové mladé ženy, podporují dědečka Bernieho Sandersa, protože je levicovější. A reagovali velice naštvaně na tento vtip, protože jim to připadalo, že nějaká starší dáma, matrona, je poučuje, co je pro ženy dobré. To znamená, že je to takový maternalistický přístup, že víceméně sugerovala ta Madeleine Albrightová mladým ženám, že jste slepice a nevíte, co je pro vás skutečně dobré. A to ty ženy urazilo a řeklo si, my víme, co je pro nás pro ženy skutečně dobré. A není to neautentická Hillary, ale je to autentický Bernie například. Takže Hillary není na tom ani dobře u mladých žen, amerických mladých levicových žen není na tom dobře. U starších ano, to jo, u mladých. Takže kdyby to byla žena trošku charismatičtější, tak by to měla v kapse. Ano, by mohla, byla to velká výhoda. Jsi jako Barack Obama. Barack Obama, to, že byl tmavší barvy pleti, mu úžasně pomohlo. A ještě v 80. letech by tmavší barvy pleti by byl handicap v prezidentských volbách, protože bílá většina by se cítila nejistě volit černého prezidenta. Ale přesně v roce 2008 bílá většina byla nadšená, že může volit černocha, aby dokázala sobě i celému světu, že nejsme rasisté. To znamená mít tmavší barvu pleti u kandidáta na prezidenta, a pokud ten kandidát mluvil dobře, což Barack Obama mluví dobře, má příjemný hlas, takový baritón hlubší, velikánská výhoda. Takže u něho rasa byla plus, velikánské znamenko plus a vůbec ne minus. No a u Hillary, kdyby Hillary byla charismatičtější, tak to, že žena by bylo plus, ale prostě Hillary je Hillary.
protože není charismatická. No, pak je tady problém, ještě jeden její problém, který asi se dohole nevyřeší. A to je to, že ona v ministrině zahraničí používala svůj soukromý e-mail a server. I pro přijímání klasifikovaných, to znamená utajovaných skutečností, což v Americe je federální zločin. Generál Petraeus byl hrdina z Iráku, který obrátil ty americké šance v Iráku, když Amerika prohrávala Irák v roce 2006. V roce 2007 Petraeus je nová strategie, jak v podstatě zachránila Irák pro Ameriku. Pak Barack Obama stáhnul všechny americké jednotky z Iráku v roce 2011 a Irák je teď v tahu prostě, tam islámský stát. Generál Petraeus, válečný hrdina, udělal tu chybu, že poté, co skončil jako velitel, měl jsem domácím počítači na harddisku některé ještě staré informace, a to je federální zločin. Takže on to přiznal, dostal pokutu a podmínku, znamená na vězení. No a Hillary to samozřejmě nepřiznává, ale dopadla by stejně asi. Nedali by jí vězení, ale pokutu a podmínku, a samozřejmě by to byl konec její na prezidentské kandidatury, protože jako, ale zvažuje se, že tato vláda americká na ní žalobu nepodá. Na ní žalobu nepodá, to z pochopitelného důvodu. Když prohraje volby a prezidentem bude nějaký republikán, je dost možné, že na ní bude podaná žaloba. Takže pro Hillary je to buď prezidentka, nebo odsouzení. Lepší výhra. Lepší výhra, ano, se má. Jestli můžu, chtěl bych se zeptat, jak si myslíte, že bude mít vliv jakoby jak na volby, tak i na vedení budoucí politiky, jak z obou stran vlastně současné chyby Baracka Obamy. Narážím konkrétně na sociální zdravotní. No, ty chyby jsou ve vědomí voličů kumulativní. To znamená, samozřejmě po 8 letech vlády demokratického prezidenta mají mírnou výhodu republikáni. To znamená, kdyby situace byla normální, tak bych řekl, že republikánský kandidát to bude kdokoliv, bude mít mírnou výhodu před tím demokratickým kandidátem nebo kandidátkou, opět ať to bude kdokoliv. Ale teď je ta situace tak zvláštní, že ku podivu Barack Obama zase až tak v té kampani figurovat nebude. To znamená, on bude faktor, který nebude ten nejdůležitější. Ten důležitý faktor bude, zda kandidát té druhé strany je ďábel nebo není. To znamená, bude to mobilizace negativní u obou, ne proti Obamovi, ale republikáni budou mobilizovat proti Hillary, jak je strašná. A demokraty budou mobilizovat proti republikánovi, ať už to bude Trump nebo Cruz nebo někdo další. Takže Barack Obama v podstatě bude mít štěstí, že bude zastíněn těmi emocemi, které doposud v amerických primárkách panovaly a panují. Jinak prezident Obama není důvod ho řadit k úspěšným prezidentům. V podstatě jemu se v zahraniční politice vůbec se povedlo, domácí tak všelijak. No. Tak nic moc vlastně, co slíbil, no. Že právě Takže jinak ale dějiny jsou k americkým prezidentům milosrdné. To znamená, jak plyne čas, Američané mají tendenci zapomínat ty špatné věci u prezidentů a pamatovat ho jako toho chlápka v řadě těch dalších ctihodných lidí. To znamená například Harry Truman, když v roce 1953 odcházel z prezidentského úřadu, byl extrémně nepopulární. Po 10-15 letech byl vnímán jako velikánský prezident, který na začátku pochopil hrozbu Sovětského svazu. Za jeho vlády byl Marshallův plán, vzniklo NATO a tak dále. A nastínil strategii zadržování komunismu. To znamená, když se nyní podíváte na průzkumy, nebo na to vznik u amerických historiků, jak hodnotí Harryho Trumana, všichni řeknou velikánský prezident. Ale v daném momentu, když odcházel, byl nepopulární. To samé George W. Bush, když v roce 2009 v lednu odcházel nepopulární. A teď vidíte, jak jeho popularita najednou začíná stoupat. Byl to ten člověk, který bojoval proti AIDS v Africe například. Což je pravda, ano, on dal hodně peněz na boj proti AIDS v Africe. Takže je vnímán jako prostě humanitář. A Irák, za Irák, no tak Irák tam to trošku zkazil, ale Obama to zkazil ještě víc, takže je to smazané. Takže obecně plynutí času způsobuje, že reputace prezidentů stoupá. A ti, kdo je kritizovali za života, když to byl republikán demokraté, když to byl demokraté republikáni, počasem mají tendenci používat retorický trik, no jo, tento
nebylo, že já jsem demokrat, tento republikán je strašný, ale ten republikánský prezident minulosti to byl tak hodný člověk, proč dnešní republikáni nejsou, jako byl ten hodný republikán. A opačně samozřejmě. To znamená teoretický trik, že kdysi vaše strana měla dobré prezidenty, ale tyto mý protikandidáti, no to je hrůza, to prostě nejde. Takže tomu napomáhá i ta demokratická retorika, nebo myslím demokratická, ne stranická, ale se týká voleb, demokracii. Yes. Retorika, že máme tendenci si idealizovat bývalým státníkům a o to více jako útočíme na ty dnešní, pochopitelně. Za života, když je někdo politikem, tak je něčím mezi Attilou, Lucem Hunu a Genghis Khanem. A když už je v důchodu, tak je to dobrý státník, a když zemře, tak to jsou takové eulogie, to byl svatý člověk, samozřejmě, ze strany jeho odpočtu, který ho za života považovali za Attilu Lucem Hunu. Prezidenti ostatních zemí? No, nebo prostě někdo by v tím vyšlo, takže s ním nebudou moc chtít jednat, protože by třeba... Ne, v momentu, když jste americkým prezidentem, každý s vámi jedná. Nebo je prostě jako nějaký dialog. Každý chce fotku v obálné pracovně Bílého domu s americkým prezidentem. Každý. Dokonce i ten Raul Castro s ním zašel na baseball. Jako... V politice nic není lepší než úspěch. Víme, když vyhrajete volby a stanete se členem nějakého úřadu, tak všechno smazané a jde se znovu až do příští volby. Vemte si našeho pana prezidenta. Myslíte si, že nějaký státník by s ním odmítl? Ano, Obama ho odmítne přijmout, ale to je tak asi jediný. Ale každý jiný světový státník rád ho přijme. Z různých důvodů. Prostě v momentu, kdy jste prezidentem, vy jste jakoby zmiňoval, že tenhle ten rok je pro Ameriku vlastně ve volbách jiný. Myslíte, že by to jakoby mohlo ovlivnit i to, že ty místa, jak bych říkal, že v určitých místech volí přímo určité tam, že by se tam mohlo něco jako vyhnout v tom? Že by se to mohlo nějak jakoby změnit tím vlivem? Nevím. Je to možné, ale nevím. Ono v Americe, do Ameriky stále přicházejí imigranti z Latinské Ameriky. To znamená, americký jihozápad se hispanizuje a to znamená, posouvá se demokraticky. O to více ale se američtí běloši, kteří je stále větší, nastávají více a více republikánskými voliči. To znamená, každá akce má za následek reakci. A jestli by se nějaký stát mohl změnit, nevím. No. Ten problém je, ta velká neznámá je, že mnozí chudí běloši, protože jsou chudší, volili tu levicovější stranu demokratickou. Jestli budou v těchto volbách ve státech, jako je Michigan, Wisconsin, Ohio, Pennsylvania, to znamená těch státech na severovýchodu, které byly kdysi průmyslové státy, tam bylo těžiště amerického průmyslu, ale americký průmysl je v krizi, protože nemůže konkurovat levnějšímu průmyslu, dejme tomu v Číně. Takže jestli tito chudší běloši opustí demokratickou stranu, kterou podporovali vždycky z ekonomických důvodů, aby z důvodu odporu vůči levným hispánským imigrantům, jestli přejdou k republikánské straně jednorázově, nebo definitivně, to je otevřená otázka. V Americe je to zajímavé tak, že rodiny, které mají více dětí, což většinou, ne vždy, ale většinou znamená nábožensky založené rodiny. Čím dále, tím více se identifikují s republikánskou stranou. To znamená, kdyby v Americe byla nulová imigrace, republikáni by měli demografickou výhodu, tím, že bezdětní hlasují za svůj život, pak zemřou a už nemají potomky. Tím, co ti, kdo mají děti, hlasují za svůj život, a pak jejich děti, víceméně uvádí se, že dítě, samozřejmě pubertě rebeluje proti rodičům, ale když už je dospělé to dítě, tak asi v 70% ve svém životě má ten samý světonázor a hodnoty jako jeho rodiče. To znamená, většina dětí ve své dospělosti, 70%, tam dvě třetiny v podstatě, má ten samý světonázor, jako měli jejich rodiče. Ta třetina odpadne a přijde na druhou stranu. To znamená, že stále ty rodiny, které mají větší počet dětí, mají v demokracii v dlouhodobé perspektivě volební výhodu, protože jejich světonázor, jejich politické přesvědčení získává jako další hlas. Kdyby byla nulová imigrace. Takže demografie svědčí republikánům,
Ale imigrace z Latinské Ameriky svědčí demokratům. A tady je otázka, který z těchto dostihů bude rychlejší. Zda Amerika více absorbuje imigranty, to znamená, bude poslala demokratickou stranu, anebo zda zbožní mormoni, věme tomu, abych uvedl jenom někoho, budou mít dost dětí na to, aby vytvořili nové republikánské voliče. Já bych se zeptal zpátky k té zahraniční politice, nebudu se ptát na Trumpovu zahraniční politiku, protože to by bylo trošku složitější, ale jak myslíte, že Hillary Clintonová se postaví v situaci na Blízkém východě, konkrétně v Sýrii, protože to se týká i nás. Hillary Clintonová jako ministryně zahraniční požadovala zásah v Sýrii, prezident Obama se rozhodl proti, ona je větší jestřáb než Obama, to znamená, ona bude někde mezi svým manželem, ona bude jako její manžel, si myslím, jejím nejlepším radcem bude její manžel. Ona už myslím, že nebere jako manžela, ale spíše jako úspěšného radce. A takže bude víc napravo od, byla by víc napravo od Baracka Obamy. Dokonce, když byl americký zásah v Libii, nebo to nebyl primárně americký, to byl primárně francouzský a britský, v roce 2011, tak tehdy americká vláda byla rozdělená. Vymyslel si to Sarkozy, svrhnout Kadáfího, přidal se k němu Cameron a Obama váhal. A dlouho nechtěl s tím nic společného a americká vláda tehdejší byla rozdělená na 3 holky versus 2 kluci. A 3 holky byly za zásah a 2 kluci byly proti. Ty 3 holky, které byly za intervenci, to znamená ministr jestřábý postoj, byla ministryně zahraničí Hillary Clintonová, byla to tehdejší velvyslankyně při OSN Susan Riceová, a byla to poradkyně prezidenta Samantha Power. Samantha Power je dáma irského původu, která se vdala za amerického jednoho profesora práv. A její téma jsou humanitární intervence. Ona je velká stoupkyně humanitárních intervencí. A tato Samantha Power prý byla ta žena, která přesvědčila Obamu za zásah. Argumentem, že podívejte, Bill Clinton, váš předchůdce, když byla v Rwandě genocida, nezasáhl. A vejde do dějin jako ten, kdo nečinně se díval na to, jak černí lidé v Africe jsou zabíjeni. A vám se stane to samé, pokud Kadáfího jednotky dosáhnou rebelské město Bengázy a celého zmasakrují, což udělají, jestli tam dostanou. Takže musíte zasáhnout. A toho přesvědčilo. A ti 2 kluci, kdo byli proti, byl tehdejší minister obrany Robert Gates, což je velice pravicový republikán, který říkal, my tam nemáme žádné zájmy. Jako proč jako zabíjet Kadáfího, když on teď už není proti nám? Navíc Kadáfi už v té době spolupracoval s Američany. Je to bastard, je to diktátor, je to krysa, zaslouží smrt, ale proč bychom ho měli zabít my, když on není proti nám? To znamená pravicový republikán, kterého si Obama převzal z Bushovy vlády, a jeho druhý poradce, velice levicový demokrat, Tom Donilon, poradce pro národní bezpečnost, který je levicový demokrat z 60. let, to znamená, vyrůstal v době války proti Vietnamu a říkal, my Američané nesmíme zabíjet lidi v zahraničí, že jsme to arrogantní impérium. To znamená, paradoxní situace, že velice levicový pacifista a velice pravicový realpolitiker byli proti zásahu a 3 ženské, asi ze sentimentálních důvodů, byly pro zásah. Takže víme, že Hillary podporovala intervenci v Libii a ona jako ministryně zahraničí přesvědčovala Obamu, aby nestáhnul všechny jednotky z Iráku a aby zasáhnul v Sýrii a Obama se rozhodl jinak. Takže víme, že ona je rozhodně více jestřábí než Barack Obama a asi by měla tu zahraniční politiku, jako měl její manžel. A v souvislosti s toho Libii vytáhl na ní už někdo trošku ta nepodařená obrana toho velvyslanectví amerických zrkadla. Republikáni to zkoušejí, ale nezabírá. A on teď vyšel i film o tom. No, ano, ten film vyšel. A nevím, jak v Americe jako je navštěvovaný, ale jestli to někdo neplánuje to volbu, ne. Protože to nebylo zrovna jako úspěch její administrativní. Rozhodně ne, to bylo 2012, což je pro amerického občana je to předpotopná doba. Prostě Američan zapomíná, co se stalo včera. A co se stalo přes 3 roky, to už to otázka ještě, to. Bylo prostě. Zkoušeli to, republikáni to zkoušeli, mysleli si, že to bude milický kámen, který přivážou na krk, který ji zničí, ale toto vůbec nerezonuje. Rezonují úplně jiné věci. Takže myslím si, že na tom to ji nedostane. Na Bengázi. Ještě na závěr zmíním, pokud nebudete mi dát dotaz, další takovou historku. Trump, jak pourážel všechny, tak zajímavá situace byla, když se dostal do konfliktu s papežem. To
je málo který státník jde do otevřeného konfliktu s papežem. Papež František navštívil Mexiko a byl u toho u té hranice americké. A papež František je samozřejmě velice laskavý člověk. To znamená, měl výroky, když letěl zpět tím letadlem do Vatikánu, měl výroky na ochranu nebo na podporu imigrantů a říkal, že ten, kdo chce stavět zdi, Donald Trump řekl, že postaví velikánskou zeď na hranici s Mexikem, že ten, kdo staví zdi, není křesťan a že naopak křesťan je ten, kdo jako vítá své bližní. Z hlediska papeže to nebylo taktické. Zaprvé proto, že je to sice papež, ale stejně nevidí do srdce jiného člověka, to znamená, nemůže posoudit, do jaké míry je někdo jiný křesťan. Za druhé, já jako katolík si přeji, aby papež kritizoval katolické politiky, kteří jsou nehodní, kteří dělají svinstva nebo špatné věci. Ale já jako katolík se cítím nesvůj, když papež kritizuje jiné křesťany protestanty. To mi přijde jako takové, že nejdřív je dobré si udělat pořádek ve vlastním domě. To znamená, pokud bys kritizoval katolické politiky, nemám s tím problém. Ale aby o nějakém jiném politikovi, který není katolik, který říká, že co je to metodista nebo presbyterián, ani nevím, co je Donald Trump, aby ho kritizoval a říkal mu, že není křesťan, to není tak celkem dobré. No a Donald Trump na to reagoval svým tweetem, takže papež tak trošku jako udělal něco, co nebylo tak úplně taktické. A Donald Trump na to reagoval tweetem, který byl jednak velice vtipný a jinak dost drsný. A řekl, že no, papež se bude modlit za to, aby byl prezidentem. Protože když Islámský stát zaútočí na svůj definitivní cíl, který chce zničit, kterým je Vatikán, tak když já budu prezidentem, tak žádný Islámský stát nebude, protože ho zbombardují ze vzduchu do doby kamene. Takže papež si bude přát, abych já byl prezidentem, já ho zachráním před Islámským státem. A navíc, když se podíváte na Vatikán, kolem Vatikánu jsou hradby. Proč jsou tam asi ty hradby? No, aby tam nezvaní hosté nechodili. To znamená, že jako bylo takové drsné, ale tak obě strany couhly. Lidé kolem papeže si uvědomili, že by asi to neměli moc hrotit. Takže mluvčí papeže dal takové dementy, že papež nemyslel žádného konkrétního politika, že mluvili tak obecně. A Trump na to reagoval tím, že on reagoval na to, co si myslel, že papež řekl, protože věřil novinám, ale samozřejmě médiím nelze věřit, takže papež to určitě takhle neřekl. Oba dva couhli. Proč couhnul Trump? Trump couhnul proto, že jedna čtvrtina amerických občanů jsou katolíci, že? To znamená, jít do otevřeného konfliktu proti papežovi asi není to nejpraktičtější. Ale toto je jedna z výměn, ve které v podstatě Trump vyhrál. V mnoha výměnách on vyhrál těch slovů. Pravdou je, že Vatikán má hradby, proč? No, aby tam jen tak někdo nepřikráčel. No a řekl, že když řekne, papež se bude modlit, abych byl prezidentem, že když já budu prezidentem, nebude Islámský stát. Navíc to bylo před primárkami v Jižní Karolíně, což je stát tady, na americkém jihu. A v Jižní Karolíně žije hodně evangelikálů, těch protestantských, takových těch konzervativnějších křesťanů, kteří stále nemají moc rádi katolíky. Jako vztahy mezi katolíky a protestanty celosvětově jsou teď velice dobré. Jsou tak dobré, jako nikdy v dějinách. Stejně tak mezi křesťany a židy jsou tak dobré, jako nikdy v dějinách. Ale stále se najdou někteří katolíci, kteří tak trošku se dívají přes prsty na protestanty a protestanté, kteří se dívají přes prsty na katolíky a tak dále. Takže Trumpovi to u protestantů v Jižní Karolíně, kteří říkají, ale to dobře nám dal tomu papeženci, to ještě pomohlo navíc. Zajímavá situace. Tak pokud nemáte další dotaz, tak děkuji za pozornost. Snad jsem řekl něco, co vás zaujalo nebo poučilo. A doufám, že to neskomentujete tak, že slyšeli jsme mnoho zajímavého a mnoho nového, jenom to, co bylo nové, nebylo zajímavé, a to, co bylo zajímavé, nebylo nové. Takže něco tam bylo i takové a pro vás snad zajímavé. Takže závěr, mám říct závěr, když se díváte na naše politiky, nepřipadejte si zoufale, jako, jak říkají Američané, shit happens i v jiných zemích.